Také jste si už někdy z procházky městem anebo z dětského hřiště přinesli přilepené na botě vonavé psí štěstí? Co uděláte, když uvidíte na chodníku psí hovínko? Šlápnete do něj, obejdete ho anebo ho seberete, aby do něj nešlápli ti druzí? Rozhodně se za to nemůžete zlobit na pejska, který zde vykonal svou každodenní nutnou potřebu, ale přímo na jeho majitele. Kolik slov již bylo vyřčeno na téma znečištěných ulic a veřejných prostranství? Je to v každém z nás, zdali chceme žít v prostředí vonavém a čistém, nebo ve městě plném nepořádku, smradlavých věcí a nastražených psích exkrementů. Nejde jen o to, že občané jsou výskyty psích výkalů obtěžovány, ale malé děti, pohybující se v okolí svého bydliště, jsou dnes a denně ohrožovány možnou parazitickou nákazou a různou infekcí. Městský úřad se rozhodl bojovat s pořádkem ve městě a pořádek ve městě se samozřejmě odvíjí i od čistoty trávníků a parků. Myslím si, že město vynakládá veliký finanční prostředky na to, aby ta zeleň tady byla v pořádku, a někteří občané, lépe řečeno chovatelé psů, nejsou všichni ukázněni. Je spousta chovatelů a těch je většina, kteří si potom svým miláčkovi všechno uklidí, nosí si pytlík, ale je potom menšina, která prostě toho psa nechá vykálet, kde se dá, a ty parky jsou potom silně znečištěny. I teďka jsme, sama jste viděla, hledali dlouho místo, aby jsme si mohli bez problémů je stoupnout a tuto reportáž nějakým způsobem natočit. Jak zlikvidovat psí výkal? Ten, kdo psa má, tak si po něm musí uklidit. Málo kdo zase ví, že takovej psí výkal může dát do kteréhokoliv komunálního kontejneru, to znamená kontejnery na komunální odpad a do všech odpadkových košů. Je to lehce rozložitelný odpad, bude se to svážet na jednou z těch odpadkových košů. Nesmí to pouze přijít do separovaného odpadu, ale to myslím, že je naprosto jasný, kde je na kontejneru napsáno papír nebo elektroodpad, že tam psí výkal nepatří. Obecně závazná vyhláška města Kralupy z roku 2001 mimo jiné stanovuje místa ve městě, kde je zakázán volný pohyb psů. Hlavním důvodem je bezpečnost především malých dětí. Ani dítě, ani pes neumějí se vzájemným vztahem zacházet. Je mezi nimi oboustranná důvěra a nezkušenost. Může pak docházet k psychickým šokům dětí. Druhým důvodem je čistota, neboť když pes běhá volně, hůře se pohybuje. Jak je postihováno nedodržování vyhlášky o psech? Pokud městská policie přistihne někoho, že toto porušuje, pes se někde vykálí a nebude to sebráno po něm a prokáže mu to, může dávat až 1000 korunovou pokutu a bude velmi striktně a velmi přísně tyto opatření provádět, abychom tu čistotu města zlepšili. Sbíráte po pejscích hovínka? Sbírám, nejdu bez sáčku ven, ale paradox je, že ne všichni a ne po velkých psech sbírají, a to je teda velice špatný. Já sbírám vždycky, ale spousta lidí nezbírá. Hlavně ty, co mají velký vlčáky a jdou v 10:30 v noci a psa pustí na volno, a kde to ztratíte, to ztratí. Když se tady podívejte po trávníku, to je sama velká hromada. Po těch malých pejskách my to sbíráme. Dodržujete vyhlášku, že se nesmí pes pouštět tam, kde je to zakázáno? Ano, to dodržuju. A co si myslíte o ostatních, kteří to nedodržují? No, něco vám řeknu. Někdy mám, protože mám na mobilu i městskou policii, někdy mám chuť zavolat, protože nevíte, jestli je to fenka nebo pes. Je to velký pes, teď my máme malé psy, každý vám řekne, ten vlastník toho psa, on nic nedělá, ale nemůžete vědět, že jo. Apelujeme na vás, majitelé čtyřnohých miláčků, sbírejte hovínka, sbírejte. A když se vám to nevejde do pytlíku, vemte si na to klidně lopatu.